Děcka, já vás zdravím všechny. Jsme se nedávno viděli na naší krásné preventivní akci. Na čem jsme byli? A jak se vám to líbilo? Nám taky. A druhému panu řidiči taky zajisté. Ten už dnes nejezdí, protože ho to nebavilo. Tak odevzdal svůj řidičák pravděpodobně na magistrátě na odboru dopravy. Děcka, dnešní téma si řekneme. Zopakujeme si ty krádeže, které jsme si tam probírali na té lavečce venku. A potom si něco řekneme o bezpečném chování, jak se bezpečně chovat ve třídě, ve škole, mimo školu. A potom si řekneme téma trestná činnost páchaná na dětech a páchaná dětmi, abyste z toho také něco měli. Takže taková by byla témata a doufám, že mě budete všichni naslouchat. Jo? Děkuji za pozornost. Takže abyste věděli, že se k sobě máte chovat slušně, holky. A když je nějaký problém, tak to řešit tu první variantu, oslovit spolužáka křestním jménem a říct mu, aby to nedělal, že ti to vadí, nebo že si ti to nelíbí. Rozumíme si, děcka? Tak, kluci, když mezi sebou máte nějaké nezhody, jak to řešíte? Vy pořád zlobíte, kde je tam vzadu. Kluci, jak to řešíte vy? Jak často jste ve třídě? Každý den? Každý den jdete a vyštiskne. Tak, kluci, pokud se budete zavadit ve čtvrté třídě, tak to se akorát bude stupňovat po tomto násilí. Je potřeba vždycky, abyste to nějakým způsobem ukončili. A holky, vy byste měli jaký kluků říct, aby se nervali. To by bylo úplně nejrozumější z vaší strany. No tak je potřeba to dát na vědomí panu učitelovi nebo paní učitelce a ta by nějakým způsobem zakročila. Do kolika roku je povinnost mít na hlavě, co máš, když jezdíš na kole? Výborně. Děcka, víte, od čeho je ta helma? Já se teď zeptám, jestli budete dávat pozor. A je ta helma od toho, aby se i té helmě nic nestalo? Ne. No, to chci slyšet. Jak to dopadne s helmou? Se správnou helmou? No. Když se helma odře nebo se rozbije, a hlava bude celá pořádku jiné. Správně, musím vašeho spolužáka pochválit. Výborně, správná činnost. Tak děcka, funguje správná přilba. A víte co, když si projedete takhle přes tu přilbu, jaká je? Je hrubá nebo hladká? A víte, proč je hladká? Abyste si... No, kdo to řekl? Aby nás to nedřelo, když spadneme. Takhle, vy spadnete, to děcka dopadne takhle, prostě to spadne na sval, rana sklouzne, přilba se rozbije, mezi tím už pěkně přibrzdíte, protože to už daleko neletíte. Hlavička je většinou v pořádku a přilbu, pokud je dobrá a dobře odfungovala, tak to můžete vyhodit, protože praskne. Praskne, poškrabe se a poškodí se. Takže tak funguje správná přilba na kolo. Tak teď se děcka zeptám, co se týče odrazek v rámci povinné výbavy, jaká odrazka na kole je vpředu? Červená. Tak někdo jiný, to byla špatná odpověď. Orančová, na kole. To je další špatná odpověď. A vy byste mě trošku vnímali, ještě jednou se tam, to náročné. Bílá. Správně, bílá. Tak pokud děcka máme přes bílé světla nějaké světlo, ale ne obrazku, to svítící, jaké barvy? Před taky bílá. Výborně, teď se podíváme na kolo zezadu a vzadu máme, budeme se bavit o odrazce. Ne, že to spletem. Červená nebo? Ne, žádná nebo. Červená. Vzadu je červená. Tak, vzadu je červená odrazka. A teď děcka další věc. Ty jsi tady už řekl, která se točí. Ty jsi to říkal, ne? Kdo to říkal? Tak, jaké jsou tu odrazky? O? Jaká barva? No, oranžová. Tak, a jsou to děcka takzvané mezidrátové odrazky. A proč jsou mezidrátové? Řekni to na hlas. No tak to řekni, čeho se bojíte. No, protože jsou mezidrátová, to dává rozum, ne? A je logiku, tak proto je to mezidrátová odrazka oranžové barvy. Kde se děcka na kole ještě můžete setkat s oranžovou barvou, s oranžovými odrazkami? No? Na šlapáka. Na šlapáka, výborně. A když máme
vzadu světlo, teď už se asi nebavím o otázce, ale o světle na kolem vzadu. Jakou barvu má mít? Červenou. Správně. A ještě by mohlo svítit klidně večer, že? No a tačka, on má na kolech takový modrý světýlka, že když šlapne, když slejíc, tak se to začne svítit. Dneska si tomu budete smát, když se třeba kradli barevné televize ze škol. Představte si dneska, že byste viděli nějakého chlapa, jak tahne na zádech barevnou televizi. Tady jde na zastávce, jak s tím frčí do zastavárny. Ale to dřív nebylo. Kolik si myslíte, že ten zastavárník by mu dal peněz za takovou krásnou barevnou televizi, dvakrát větší než on? Takých 4005. No, to možná tak se 20 let si to myšlo určitě i dnes šňůry, která by byla vytržená při jejtelé ruce. A dneska vám garantuju děcka, že za tu televizi by nedostal ani 100 korun. Takže ty televize se dneska nekradou. Ve školách se kradou třeba penízky, že oni tam většinou není moc. No ale víc, že by ti ukradli, jak jsi odcházel. Dneska se dětská kradou tablety, mobilní telefony a taková různá elektronika. Třeba ještě nějaký, já nevím, CDčko nebo nějaký přehrávač, to vám se brali, ale televizor se dneska nekrade, pokud to není nějaký LCD nebo něco takového tenkého. Co myslíte, že jsme na místě zajišťovali o tom zlodějovi? Střepy na zemi nepotávali. Správně. Střepy, co jsme není hledali? No, oni měli takový prášky, že když se na to nasekou, tak já měli otisk prstů. No, otisky prstů jsme hledali, nebo otisky od obuvi, to se hledalo třeba na skleněných střepek. Co říkáš? Tak pokud ti něco zanechal, třeba si utrhl kus láhy, to může to vyhodnotit. To se pak porovnává, když se objeví nějaký oblek u něho nebo nějaká hlída, tak se to zkontroluje, že třeba když jednou dostal u děcka, že si tak utrhl kus láhy zevnitř a šel, tak jsme to zajistili na místě, natypovali jsme podezřelého pána, bundu jsme zajistili, zjistili, že to má nataženo, poslali jsme ho na expertízu a ta látka byla přímo z té bundy. Takže to nám potvrdili, že vlastně zbytek té látky nechal na místě činu a znalec to vyhodnotil, že vlastně ta stopa z místa činu je totožná s tou jeho bundou, takže to bylo docela pěkný závěr. Může stát vám komukoliv z vás, představte si, že tak jak tady sedíte, že tady budete mít spolužáka ještě jiného a celá třída na něho ukáže prstem, on to ukradl. Dovedete si to představit a představte si, že to není pravda. Teď si vemte, že vlastně celé třídě by policie uvěřila, jenže to není jenom o tom někoho, na někoho ukázat prstem, ale pustit šlo na základě stop a to jsou ty stopy třeba z místa činu, jak jsme říkali, jsou to stopy na skle, na střepech, třeba když vzal nějakou láhev nebo sklenici, tak se z toho dá zajistit, kde se zajiště, ano, práškem otisky prstů, pak se to přenáší na fólii a ta fólie se potom odesílá k takzvané, když to řeknu cizím slovem, k expertíze. Je to ke zkoumání, no. Teď mi ho vrát, jo? Tak, děcka, měla to slečna v ruce? Ano. Co myslíte? Zanechala tam otisky? Ano. Já si to myslím taky, zanechala jsem tam já otisky, když to beru? Ano. Já taky určitě. A my jsme to třeba zkoušeli, a to byste se divili, jakýma třeba práškama se to dá všechno zajistit, nebo jakým způsobem, buď se to tím štětečkem takhle natře, nebo se to nasype, takhle se s tím udělá, pak se to odsype a to bys viděla, jak třeba ty máš drobný prstíky, to je takový špatný potom na tom papíře, ale dospělý chlap, když to takhle chytne, my jsme to jednou zkoušeli děcka s umytou rukou, s umytou, teoreticky nemastnou rukou, jsme si vzali čistý bílý papír, vzali, takhle jsme ho zahodili a pak jsme si ho podali a dívali jsme se, jestli na něm bude nějaký otisk. Dneska tam byl otisk jak vymalovaný, ten byl úplně paní učitelko, úplně nádherný, zajištěný otisk, takhle trošku jsme ho krásně zajistili. Takže my musíme vždycky vědět, jak se ten pachatel pohybuje na místě činu. Nějakým způsobem poškozenou obuv nařízlou, nějakým způsobem. A zeptal bych se třeba slečny, prosím tě, o čeho to máš poškozený tu botu? A ona třeba řekne, byli jsme na směťáku, hledali jsme tam, já nevím, nějakou věc, já jsem se řízla, takový ostrý kámen tam byl, anebo skleněný střep ze sklenice. O to jsem si to poškodila. A pokud děcka ta stopa bude i na místě činu, tady takhle na té podlaze, ale nesmí to být koberec, na koberci se to zajišťuje úplně jiným způsobem. Pokud by to bylo
já nevím. Tady já vám to ukážu spálně, kdyby to bylo tady zajištěno na tom linoleu, tady takhle, a odebrána stopa s tou rýhou, tak my vlastně budeme hledat takovýhle vzorek, ukáž to, ty nemáš rýhu, pryč, pryč, taky pryč, jo, a ty máš rýhu, podíváme se a už to budeme řešit. Potom bych ti ty boty zabavil, my bychom ti je zajistili a pak je dneska krásná věc. Já bych třeba řekl, teď si trochu pohrajem, jseš pro? Připrav si ty boty pro mě. A teď dneska, počkej, ticho, teď pro trestní řízení policista požádá, jak se jmenuješ křestní? Dobrý čas. Nikolko, tak přišel by policista a řekl by, Nikolko, vydáš nám boty dobrovolně k našemu zkoumání a ty jako hrdinka řekneš, co? Ne, jako hrdinka musíš. Ne, řekni ne. Ne. Teď ještě jednou vyzývám tě, dáš nám je dobrovolně? Ne. A my bychom měli teďka protokol, kde je protokol o dobrovolném vydání věci, jenže ona to dobrovolně nevydala, že? Tak si ten protokol pořád necháme a teď říkám, Nikolko, nic, prosím tě, pusť tu ručičku, my ti to zabavíme ze zákona a my to tu věc zajistíme. A napíše se na tom protokol, tam je věc o dobrovolném vydání, o odebrání věci, takže my zajistíme toto trestní řízení, takže akorát přepíšeme, zašpekneme jiné políčko a na stejný protokol vlastně jsme to odebrali se zkoumání. A otázka na znalce potom spočívá v tom, zda tato obuv je zhodná se stopou z místa činu, jak jsme tady zajistili, a ten znalec se k tomu vyjádří a buď mi řekl, je to skupinová identifikace, jo, jsou to stejné boty, ale není to ta bota, ale to, kdyby tam měla tu drážku nebo tu líru, tak podle toho poškození může poznat, že jsou to boty Nikolky. A ještě nic takového jenom zajímavost pro vás, abyste přemýšleli, může se třeba stát, že by tady ta jakoby pachatelka, no počkej, tam bych to řekl takhle, rýhu tam musí mít samozřejmě pozdě a může se stát, že teď by měla rýhu na botě a tady by ještě to bylo bez rýhy, může se to stát? Tak, v jakém případě, že si to způsobila potom, správně, přesně tak, že by to stalo až potom, jo?